Vážení a milí posluchači, vítejte při poslechu dalšího pořadu Studia Berlín Svobodného rádia Geopolitán, pořadu, který je samozřejmě tak jako vždy plný zpráv. A protože těch zpráv dnes máme opět relativně hodně, tak přejdeme hned k jejich přehledu. Žádná země kromě Západu neuvalila sankce na Rusko. Konflikt na Ukrajině vyvolal ekonomické zemětřesení, které rozechvívá celou Evropu. Vakcíny musí být okamžitě staženy z trhu. DeSantis chce zakročit proti výrobcům vakcín. No a v Americe ještě zůstanem. Americký ministr zahraničí Blinken. Švédsko se možná brzy stane již členem NATO. Zveřejněné informace z Twitteru. Kritici koronavirové politiky byli blokováni a cenzurováni. Jak Twitter nebezpečně nakládal s účty nepohodlných uživatelů. Zvláštní legislativa pouze pro Němce. Nyní se přesuneme do Afriky, protože Namíbie nabízí německým takzvaným uprchlíkům z důvodu vysokých cen elektřiny zvláštní právo pobytu. Podíváme se taktéž do Brazílie. Ta se stává vysloveně válečnou zónou. Domorodý náčelník byl zatčen brazilským nejvyšším soudem a tisk ten mlčí. Už i mainstream bije na poplach. Soukromá auta by měla být podle plánů Světového ekonomického fóra z dlouhodobého hlediska zrušena. Podíváme se také do Bruselu, tím otřásá tento týden korupční skandál. Policie prohledala byt dalšího europoslance. No a žádná země, kromě Západu tedy, neuvalila sankce na Rusko. To je zpráva číslo 1. Konflikt na Ukrajině vyvolal ekonomické zemětřesení, které rozechvívá Evropu. Na stranu čínsko-ruského bloku se navíc nedávno postavili bývalí spojenci a satelity jako Saudská Arábie a Argentína. Frank Wright ve svém stanovisku na LifeSite News nabízí hloubkovou analýzu toho, proč je válka na Ukrajině ekonomickou katastrofou, zejména pro Evropu. Frank Wright komentuje situaci následovně, cituji. To, co následovalo, je posun v globální politické moci a zpomalená ekonomická katastrofa, která nadále otřásá Západem jako zemětřesení. Tam, kde byla dříve jistota, jsou nyní pochybnosti. Bývalí spojenci a satelitní státy jako Saudská Arábie a Argentína se připojují k čínsko-ruskému bloku známému jako BRICS, který expanduje mimo své zakládající členy Brazílii, Rusko, Indii, Čínu a Jižní Afriku a bude v blízké budoucnosti zahrnovat až tucet dalších států. V současnosti BRICS kontroluje velkou část světových přírodních zdrojů a výrobní základny. Pokud tato expanze dopadne podle očekávání, bude blok pod vedením Číny ovládat téměř 2/3 světových zásob plynu a bude mít HDP o 30% vyšší, než má USA. Ekonomickými důsledky konfliktu trpí zejména Západ. Mimo Západ žádná země neuvalila na Rusko ekonomické sankce. Ani se to neplánuje. Pokud Putinovým plánem nebylo odcizit si žádného ze svých budoucích obchodních partnerů, pak se zdá, že to zafungovalo. To je více, než lze říci o samotných sankcích, které se ukázaly jako katastrofální pro Evropu i Británii. První prognózy od analytiků, jako je JP Morgan, se omezily na předpovídání historicky vysokých cen pohonných hmot. Odmítnutí ruských dodávek je riskantní krok, protože EU získává přes 41% zemního plynu a čtvrtinu své ropy právě z Ruska. Některé země Evropské unie, jako Slovensko a Maďarsko,
pokrývají až 90% svých energetických potřeb z Ruska. Zpráva londýnské analytické firmy Wellbrook Economics z tohoto týdne vysvětluje jednoduchými slovy dopad sankcí na ekonomiku. Kolega, který vlastní hospodu v Leicesteru, si právě všiml, že účty za energie vzrostly z 18 tisíc na 74 tisíc liber ročně. Pro jeho hospodu to platí pro celý hlavní a rekreační sektor. Upřímně řečeno, bez většího zvýšení cen nebo tlaku na marže se velká část hlavní třídy uzavře. Listopadový zpravodaj Wellbrook Economics, magické myšlení OBR. Důsledky ztráty většiny domácích dodávek zemního plynu paralyzují německý průmysl. Ceny zemního plynu vzrostly o více než 141%. Navzdory poklesu dodávek, protože se snaží kompenzovat ztrátu ruského plynu drahým LPG dováženým z USA. Aby kompenzovali toto zvýšení cen, oznámili balíček pomoci ve výši 200 miliard eur na dotování účtu za energii. Německo se zavázalo zastavit dovoz ruské ropy do 31. prosince 2022, což může jen prohloubit již tak vážnou energetickou krizi. No a Frank Wright z toho dále vyvozuje tento závěr. Německá vláda se zkrátka rozhodla zaplatit mnohem více peněz za mnohem méně plynu. Za plyn pak zaplatí dvojnásobek, protože musí tisknout peníze, aby je dala svým občanům, aby oni zaplatili. Platnost podobného systému má ve Spojeném království vypršet v dubnu 2023. Wright ještě dodává, Evropa prozatím přežívá následky svých činů tím, že se silně spoléhá na zvýšené veřejné výdaje. Těžko si představit, jak se to dá udržet, když průmyslová výroba v srdci evropské výroby v Německu skolabuje a už se nikdy nevrátí. Hrozí nedostatek ropy, krize, kterou šéf ropného kartelu OPEC dlouho předpovídal. Hlavní analytici se shodli, že v Evropě zhasnou světla, pokud se zastaví dodávky ropy a plynu z Ruska. Takto uzavírá Wright svoji analýzu. Turecko, člen NATO, sedí jako most mezi Evropou a Ruskem. Definitivní rozhodnutí ještě neučinila. Zatím raději hraje na obě strany. Rostoucí východní orientace Turecka je však jasným znakem toho, jak daleko jsme od světa minulé zimy a náznakem toho, odkud vítr vane. Toliko Wright. A nyní se podíváme do USA. Vakcíny musí být okamžitě staženy z trhu. DeSantis chce zakročit proti výrobcům vakcín. Floridský guvernér Ron DeSantis chce pohnat výrobce vakcín k odpovědnosti. V současné době se konají před americkým senátem první slyšení o vedlejších účincích očkování. Bývalý manažer EcoHealth Alliance obvinuje svého bývalého šéfa Petra Daszaka, že prováděl výzkum biologických zbraní. Cituji, internetové společnosti chtějí využít svou sílu k zavedení ortodoxie a marginalizace disentu, řekl DeSantis na jedné soukromé akci v reakci na uniklé informace z Twitteru. Lidé, kteří řekli pravdu o pandemii korony, byli marginalizováni. To bylo velmi škodlivé a stálo to lidi životy. Každému, kdo řekl pravdu, byl zakázán přístup na Twitter. Konec citátu. A pokračuje, budeme pracovat na tom, abychom tyto farmaceutické společnosti pohnali k odpovědnosti za očkování mRNA, řekl možný prezidentský kandidát. Tvrdili, že nemají žádné vedlejší účinky, ale měli je.
Studie na Floridě zjistila 86% nárůst srdečních onemocnění mezi 18 až 39 letými v důsledku očkování mRNA, jak uvedl DeSantis, který zabránil povinnému očkování na Floridě. V jiných státech však byli lidé nuceni se nechat očkovat. Nemělo by jim teď být dovoleno podávat žaloby? Převezmeme v tom průkopnickou roli, řekl guvernér Floridy. Ve středu 7.12. republikánský senátor Ron Johnson z Wisconsinu vedl s předními odborníky na koronavirus, jako je dr. Peter McCullough a dr. Robert Mellon, slyšení o vedlejších účincích vakcíny. Cituji, všechny tyto vakcíny musí být okamžitě staženy z trhu, řekl McCullough. Všude se musí upustit od očkování. Potřebujeme okamžité financování center pro poškození vakcínou pro screening, diagnostiku, prevenci a léčbu. Potřebujeme masivní restrukturalizaci našeho zdravotnického systému směrem k léčbě vedlejších účinků očkování. To je otázka života a smrti. Tato úmrtí jsou způsobena očkováním, prokázaly to pitvy. Je to velmi alarmující. Konec citátu. Podle studie z Velké Británie je úmrtnost mezi očkovanými lidmi o 26% vyšší než mezi neočkovanými lidmi. Nová studie Univerzity v Heidelbergu také zjistila akutní myokarditidu u 4 z 25 takzvaných náhlých a neočekávaných úmrtí právě po mRNA. Myokarditida může být potenciálně smrtelným vedlejším účinkem očkování proti SARS-CoV-2, říkají vědci. Bývalý zástupce generálního ředitele organizace EcoHealth Alliance výzkumníka viru Petra Daszaka v rozhovoru se Stevem Bannonem v pořadu War Room řekl dr. Andrew Huff, že EcoHealth Alliance byla aktivní hlavně ve výzkumu biologických zbraní. EcoHealth Alliance inzeruje ekologické problémy a vyhýbání se pandemii, ale ve skutečnosti je dodavatelem Pentagonu, řekl dále Huff. Jen asi 30% jejich rozpočtu pochází od amerického ministerstva zdravotnictví a sociálních služeb, dále řekl Huff. Zbytek od Pentagonu a ministerstva pro vnitřní bezpečnost, dodal. Cituji, přišel jsem z armády a měl jsem dobré kontakty v Pentagonu. Proto jsem tam byl velmi úspěšný při získávání finančních prostředků. V prvním roce dosáhl na financování EcoHealth Alliance ve výši $2 milionů, jak dále uvedl Huff. Od roku 2014 obdržel Wuhanský virologický institut od Evropské unie 219 010 € v souvislosti s European Virus Archive Global, se zkratkou EVAG, od doktora Christiana Drostena z berlínské Charité. Ten to řekl EU v reakci na otázku člena rozpočtového výboru Joachima Kuchse. EU také financovala mezivládní platformu vědecké politiky pro biodiverzitu a ekosystémové služby IPBES Petra Daszaka částkou $4 milionů. VIV udržovala největší světovou databázi netopířích koronavirů až do září 2019, kdy byla databáze 12. září 2019 náhle zcela smazána. Od té doby čínská vláda odmítá zveřejnit databázi, která pravděpodobně může poskytovat informace o původu takzvané koronavirové pandemie.
Peter Dascak a řečená, nebo samořečená netopířní žena doktorka Shi Zhengli z Wuhanského virologického institutu byli původci pětileté studie s názvem Objev bohatého genofondu netopířích koronavirů souvisejících se SARS poskytuje nové poznatky o původu koronaviru SARS, která objevila koronaviry u lidí z jeskyně v Yunnan, kde byli nakažlivější. Editorem studie byl doktor Christian Drosten, který později spolupracoval s Dascakem na označení možného původu pandemie ve své práci jako, a nyní pozor, konspirační teorie. Dascaka vyslala WHO v roce 2020, aby zkoumal původ koronaviru. O své zaujatosti mlčel. Cituji, stejní lidé, kteří vyvinuli tento virus, pak vyvinuli léky proti němu, říká doktor Huff, autor nedávno vydaného The Truth About Wuhan, How I Exposed History's Biggest Lie. Nazývá očkování bodem smrti. Pravděpodobně existují statisíce případů závažných nežádoucích účinků očkování, které dosud nebyly identifikovány a americká armáda byla oslabena povinným očkováním. Celá věc je obrovská katastrofa. Dcera amerického koronavirového papeže Anthony Fauciho pracovala na Twitteru až do jara 2022 a byla podle novinářky Natalie Winters z War Room zodpovědná za cenzuru pravdy o koronavirové pandemii. A v Americe ještě zůstaneme, protože zde máme další zajímavou zprávu. Americký ministr zahraničí Blinken. Švédsko se možná brzy už stane členem NATO. Americký ministr zahraničí Antony Blinken je přesvědčen, že se Švédsko a Finsko brzy stanou členy NATO. Podle Blinkena se Turecko podařilo přesvědčit, aby se vzdalo své blokace přistoupení těchto dvou zemí do NATO. Na tiskové konferenci ve Washingtonu, které se zúčastnili ministři zahraničí Švédska a Finska, Antony Blinken oznámil své přesvědčení, že by obě země mohly brzy vstoupit do NATO. V USA existuje obrovská podpora pro to, aby se Švédsko a Finsko staly členy NATO co nejdříve, prohlásil Blinken. S ohledem na tureckou blokádu severní expanze NATO Blinken řekl, že plány a cíle USA byly předloženy Turkům. Rozhovory mezi USA a Tureckem byly tvrdé, ale podle Blinkena dobré a došlo, při kterých došlo k jasnému zblížení a Blinken je optimistou, že tyto překážky budou nakonec v krátké době odstraněny. Americký ministr zahraničí nechtěl diskutovat o tom, co konkrétně USA dělají, aby přesvědčili Turecko, které blokuje švédské a finské přihlášky do NATO. Pozorovatelé předpokládají nové dodávky zbraní pro Erdoganovy dobyvatelské války v Sýrii a Iráku. Existuje také podezření, že Bidenova administrativa spustí finanční balíček v hodnotě mnoha miliard dolarů pro nemocnou tureckou ekonomiku. Tyto kroky k realizaci plánů rozšíření však mohou přijít příliš pozdě. Současná švédská vláda, na rozdíl od předchozí švédské vlády, je málo, pokud vůbec nějak přesvědčena, že by se její ostrovy v Baltském moři měly proměnit v přirozené letadlové lodě pro americké vojenské síly. Především jsou proti rozmístění nosných systémů, které by mohly být potenciálně vybaveny jadernými hlavicemi. Švédsko bylo mezi prvními evropskými zeměmi, které podepsaly původní smlouvu
o nešíření jaderných zbraní z roku 1970. Zveřejněné informace z Twitteru. Kritici koronavirové politiky byli blokováni a cenzurováni. Jak Twitter nebezpečně nakládal s účty nepohodlných uživatelů. Touto zprávou navazujeme na zprávu týkající se DeSantis, který chce zakročit proti výrobcům vakcín. Tato zpráva by měla být i varováním pro všechny uživatele sociálních sítí, protože odkrývá, jak je nakládáno s jejich osobními údaji. Ve druhém pokračování zveřejněných informací z Twitteru nezávislý novinář Barry Weiss odhalil, že si Twitter vedl takzvané černé listiny, blacklisty konzervativních uživatelů. Na černé listině skončil i účet doktor J. Bhattacharya, který varoval před dopadem lockdownu na děti. Doktor J. Bhattacharya ze Stanfordské univerzity je odborníkem v oblasti veřejného zdraví a signatářem Velké Barringtonské deklarace, ve které společně s doktorem Martinem Kulldorfem z Harvardské univerzity a doktorem Sunetra Gupta z Oxfordské univerzity varoval 4. října 2020 před koronavirovým lockdownem. Experti tehdy varovali, že politika lockdownů má, cituji, ničivé dopady na veřejné zdraví, zejména na dělnickou třídu a mladší členy společnosti. Zadržování studentů mimo školu je vážná nespravedlnost. Opatření by způsobila nenapravitelné škody a nepřiměřeně by to postihlo znevýhodněné, deklarovali tehdy zmínění odborníci. Velká Barringtonská deklarace je nyní považována za průlomovou pro možnou humánější koronavirovou politiku, ale ta byla odmítnuta předními takzvanými koronavirovými papeži, jako je doktor Christian Drosten a samozřejmě doktorem Anthony Faucim, kteří se proti ní postavili a veřejně ji očernili. Německý vládní takzvaný expert Drosten popsal autory v podcastu veřejnoprávní německé televize NDR 3. března 2021 jako celou skupinu pseudoexpertů. Již 20. října 2020 Drosten varoval před zuřením viru, jak to vyžaduje Velká Barringtonská deklarace. Doktor Francis Collins z amerického zdravotnického úřadu NIH napsal 8. října 2020 doktor Anthony Faucimu z NIAID, Institute for Infection and Allergy, a vyzval ho, pozor, k rychlé a zžíravé veřejné likvidaci 3 periferních epidemiologů. No a nyní úryvek z Collinsova sdělení Faucimu. Ahoj Tony, zdá se, že prohlášení 3 periferních epidemiologů, které také obdržel ministr zdravotnictví, přitahuje velkou pozornost. K podpisu přiměli dokonce nositele Nobelovy ceny Mikea Leavitta ze Stanfordu. Musí dojít k rychlé a zničující veřejné demontáži jejich tezí. Momentálně na internetu nic takového nevidím. Pracuje se na něčem. No a o 10 minut později Fauci svému šéfovi odpověděl následovně. Francis, níže přikládám článek z Wired, což je magazín, který rozbíjí teorii Great Barrington Statement, Velkou Barringtonskou deklaraci.
Zdravím, Tony. Webová stránka Glena Becka The Blaze již 3. března 2021 odhalila, že dcera Anthonyho Fauciho, Alison Christine Fauci, pracovala na Twitteru až do roku 2022. Nyní pracuje v levicové, Sorosem financované nevládní organizaci s názvem Empower Project, která také bojuje za překonání váhání s očkováním, jak prozradila Natalie Winters ve War Room. Nyní se ze veřejněných informací z Twitteru dozvídáme, že Twitter umístil Batachariu na černou listinu trendů, Trends Blacklist, takže jeho tweety nemohly být sdíleny. Zpráva také uvádí takzvanou stávku ze strany profesora ze Stanfordu za porušení. Manažeři Twitteru vždy popírali, že by existoval takzvaný stínový zákaz. My ho známe pod názvem Shadow Ban nebo černé listiny, Blacklist. Weiss odhalil, že prominentní konzervativní novináři byli vystaveni podobným restrikcím. Novinář Dan Bongino byl na černé listině vyhledávání, tedy jeho účet se nepodařilo najít ani při cíleném vyhledávání. Aktivista Charlie Kirk byl označen přívlastkem nezesilovat, čímž mu byl zablokován dosah jeho příspěvků. Tyto požadavky obvykle u Twitteru vyřizovalo oddělení s názvem Strategic Response Team, Global Escalation Team, které dokázalo vyřídit až 200 takovýchto požadavků denně. Pro zvláště prominentní problémové případy existovala tajná skupina s názvem Site Integrity Policy, Policy Escalation Support, v češtině Politika integrity webu, podpora eskalace politiky. Používá se proto zkratka SIP-PES. Jejímž členem byl bývalý právní zástupce Twitteru Viaya Gade, bývalý šéf cenzury Joel Roth a bývalý šéfové Jack Dorsey a Parag Agrawal. Tato skupina mimo jiné zablokovala účet s názvem Lips of TikTok, který měl 1,4 milionu sledujících, jen v roce 2022 šestkrát kvůli údajným nenávistným projevům. Ačkoliv provozovatelka Chaya Reichik sdílela pouze videa od neomarxistických levičáků, zejména o transgenderové tématice. Lips of TikTok byl na Twitteru zařazen na blacklist, tedy černou listinu, a byl označen přívlastkem, cituji, nepodnikejte žádné kroky bez konzultace se SIP-PES. Zpráva SIP-PES uvádí, že Reichik neporušila zásady Twitteru. Interně byl stínový zákaz, tedy shadow ban, odůvodněn tím, že její příspěvky by mohly vést k, cituji, obtěžování zdravotnického personálu a zařízení, protože, cituji, ztotožňuje genderově pozitivní péči se zneužíváním dětí. Když byla Reichik 21. listopadu 2022 stalkována a její soukromá adresa byla zveřejněna na Twitteru online, Twitter neviděl žádné porušení svých zásad. Příspěvek je do nynějška stále online. Co z toho vyplývá? Že pokud se rozhodnou provozovatelé sociálních sítí, že zveřejní vaší soukromou adresu, tak to prostě udělají. A
A nyní se podíváme na relativně zajímavou zprávu, která se týká Německa a Afriky. Němci totiž mají zajištěná v Africe nová privilegia. Zvláštní legislativa pouze pro Němce. Namíbie nabízí německým uprchlíkům, kteří prchají z důvodu vysokých cen elektřiny, zvláštní právo pobytu. Namibijská vláda nabízí Němcům 6měsíční právo na pobyt během současného chladného období, aby unikli vysokým cenám elektřiny a energií v Německu. Namíbie má dostatek místa pro německé uprchlíky, jak říká prezident Hage Gottfried Geingob. Bez legrace, Namíbie, bývalá německá kolonie v jihozápadní Africe, chce pomoci Němcům, kteří jsou otrávení neustále se zvyšujícími životními náklady. Spolkový prezident Hage Gottfried Geingob tento týden přijal spolkového ministra hospodářství Roberta Habecka. Poté vysvětlil, že Namíbie má dostatek místa pro německé uprchlíky. Africká země zavedla nové vízum speciálně pro německé občany, kterým nyní nabízí možnost žít v Namíbii až 6 měsíců bez jakýchkoliv omezení. Tam by se Němci měli tuto zimu zotavit, odpočinout si nebo dokonce pracovat s rozumnými životními náklady a pěkným počasím, pěkně podle vlastního vkusu. Vy, Němci, jste srdečně vítáni, říká Nangula Uuandia, vedoucí namibijské rady pro podporu a rozvoj investic pro německý deník Bild. Namíbie je běžně označována jako jako malá sestra Německa. Máme města, která vypadají jako německá města. Tohle je váš druhý domov, kousek Německa v Africe. Máme německou architekturu, německé názvy ulic a dokonce i německou dálnici. Němčina je jedním z našich jazyků, pokračuje vedoucí Namibijské rady pro podporu a rozvoj investic. No a bývalá německá kolonie je k Němcům skutečně vstřícná. Bývalá německá kolonie si stále uchovává velkou část svého německého dědictví, včetně německého deníku a dvou německých rozhlasových stanic. Němčina se stále vyučuje na mnoha školách. Země slaví tradiční německé svátky, jako je Oktoberfest, a každý rok pořádá v hlavním městě Windhoek v podstatě německé večírky. V zemi žije až 15 000 Němců, jako potomci bývalých osadníků. Cituji, v zimě tu můžete žít a pracovat. Nemusíte se bát vysokých nákladů na vytápění jako v Německu, říká dále Uandia německému deníku Bild. Náš prezident chce přivítat více Němců. Dodává a ujišťuje, že na rozdíl od Německa se v Namibii v nadcházejících měsících nemusí bát žádných výpadků elektřiny. Elektřinu máme vždy, tvrdí Nangula Uandia. Namíbie už dávno přežila krátké období napětí mezi černošským a bílým obyvatelstvem, které vzniklo na začátku tisíciletí. Současné vlády v zemi si již dávno pamatují své německé kořeny, německé kulturní bohatství a německou DNA ve svých životech, ve prospěch všech lidí žijících v zemi. Letenky do Windhoeku a zpět jsou dostupné z Frankfurtu nad Mohanem, no a pro Němce stojí kolem 800 eur. Tak a nyní se podíváme do Brazílie.
Brazílie se totiž to stává válečnou zónou. Domorodý náčelník zatčen brazilským nejvyšším soudem. Tisk ten mlčí. Brazilský nejvyšší soud, nakloněný komunistickému údajnému vítězi prezidentských voleb Lulovi, začal nařizovat zatýkání demonstrantů podporujících Bolsonara. Šéf původních indiánských obyvatel Serere Xavante byl v pondělí zatčen federální policií. Příznivci se pokusili zaútočit na policejní velitelství a zapálit auta a autobusy v Brazílii. Serere Xavante, náčelník kmene Xavantes a jeden z prominentních vůdců protestů na brazilském jaru, byl večer 12. prosince zatčen federální policií, a to na příkaz hlavního soudce Alejandra de Moraese před palácem Alvorada, jak uvádí deník Rio Times. Šéf José Acácio Serere Xavante je jedním z nejvýraznějších vůdců protestů proti údajným volebním podvodům. Vedl protesty domorodých obyvatel na letišti v Brazílii, v nákupním centru Park Shopping Mall a před hotelem, kde pobývá zvolený komunistický prezident Lula da Silva. Manželka Serere obvinila federální policii z brutálního zatčení jejího manžela před zraky jejich dvou dětí. Mnoho brazilských domorodců podporuje prezidenta Bolsonara, protože jim chce poskytnout právo na sebeurčení nad jejich životy, zatímco elitní západní klimatičtí aktivisté chtějí donutit Indiány žít opět v době kamenné. Mainstreamový tisk o Serereově zatčení mlčí. Pokud by Bolsonaro zatkl indiánského náčelníka, okamžitě by se to dostalo na titulky po celém světě. Za prezidentování Luly da Silvy schořelo dvakrát více deštných pralesů. Za prvního funkčního období Luly da Silvy schořelo dvakrát více deštných pralesů než za Bolsonara. Přesto tisk líčí Bolsonara jako ničitele životního prostředí a vyzdvihuje odsouzeného zločince Lulu. Po Serereově zatčení se demonstranti pokusili zaútočit na velitelství federální policie, ale zabránili jim v tom gumové projektily, slzný plyn a omračující granáty. Demonstranti zapálili nejméně dva autobusy a několik vozidel. Také házeli kameny na policejní vozidla. Pozorovatelé popsali scény jako válečnou zónu. No a Bolsonaro také poprvé promluvil k demonstrantům. Brazilský prezident Jair Bolsonaro promluvil poprvé od sporných voleb před více jak 40 dny k demonstrantům a vyzval k vojenské intervenci na ochranu demokracie. Poprvé od největší prodemokratické demonstrace ve světových dějinách 31. října přímo oslovil prezident Bolsonaro své příznivce tábořící před prezidentským palácem v městě Brazília. Cituji: jsem tu, abych naslouchal lidem. Moje loajalita je k brazilskému lidu. Lidé jsou opět hrdí na svou vlajku a věří, že pro zemi existuje naděje. Teď musíme stát při sobě. Jsem vrchní velitel ozbrojených sil. Ozbrojené síly jsou naší poslední baštou proti komunismu. Vaše oddanost je brazilskému lidu. Chrání naši svobodu. Čelíme obtížným a bolestivým rozhodnutím. Pokud se něco pokazí, je to na vašich vůdcích. Prosím, nebuďte příliš kritičtí, aniž byste absolutně věděli, co se děje. Všichni víme, co se u nás stalo a co řekl nejvyšší volební soud.
V naší vlasti se dějí absurdní věci. Bylo by snadné nastolit v Brazílii diktaturu. Jste to vy, kdo rozhoduje o mé budoucnosti a budoucnosti ozbrojených sil. Budu šťastný, pokud to budete i vy. Je ode mě vyžadováno, abych nařídil vojenský zásah. Dělám, co můžu, ale nikdo toto nemůže rozhodnout sám. 40 dní jsem mlčel. To mě ranilo na duši. Nikdy jsem neviděl lidi vyjít do ulic za prezidenta. Většinou chtějí, aby prezident odešel. Nikdy jsem nic takového neviděl. Ještě není nic ztraceno. Věřím, že v rámci ústavy a zákona můžeme zvítězit. Jsem ochoten zemřít za svou zemi. Spojíme se s oddaností, abychom našli cestu ven a všichni věděli, co mohou udělat pro svoji zemi. Vyhrajeme. Jako občané Brazílie máte právo protestovat. Vše bude časem v pořádku. Nic není ztraceno. Vyhrajeme. Moc patří lidem. Všechno chce správný čas. V neděli 11. prosince 2022 argentinský datový expert Fernando Cerimedo znovu představil důkazy o masivních nesrovnalostech v čistě digitálních online volbách na brazilwasstolen.com v Brazílii. Digitální hlasovací automaty jsou například v Německu zakázány, a to spolkovým ústavním soudem od roku 2008, kvůli jejich manipulovatelnosti a nedostatečné transparentnosti. Už i mainstream bije na poplach. Soukromá auta by měla být podle plánů Světového ekonomického fóra z dlouhodobého hlediska zrušena. Plán Světového ekonomického fóra a součást agendy 2030 je o omezení soukromého vlastnictví. Říká se tomu společnost po vlastnictví. Cílem agendy je také snížit počet soukromých aut na minimum. Co se ještě před několika měsíci jevilo jako dystopická konspirace, dnes začíná děsit i některá mainstreamová média. Určitě znáte výroky a požadavky Světového ekonomického fóra, ke kterým se zejména jeho prezident Klaus Schwab modlí v souladu se svými podnikatelskými elitami. Všichni bychom měli mít méně, respektive vůbec nic, a máme s tím být spokojeni. Protože v budoucnu bychom si měli všechno půjčovat, brát na leasing a pronajímat. V Německu je to vidět již na mnoha ulicích. Nespočet aut z půjčoven je nyní součástí panorámy mnoha měst. Kromě toho jsou zde půjčovny kol a půjčovny koloběžek. Nejedná se o náhodný vývoj. Chce se to, plánuje se to, jmenuje se to společnost po vlastnictví. Toto je část plánu Světového ekonomického fóra, část agendy udržitelného rozvoje 2030, část plánů německé spolkové vlády v rámci projektu Smart City – inteligentní město. Poplašné zvony nyní zvoní i v mainstreamových médiích. Americká Fox News, respektive Fox Business, informoval o tom, jak Světové ekonomické fórum trvá na radikálním snížením počtu osobních automobilů a chce prakticky zrušit soukromé vlastnictví vozidel, jak je známe dnes. Jako důvody se samozřejmě uvádí ochrana klimatu, snižování emisí CO2 a závislost ekonomiky na vzácných kovech, jako jsou lithium a kobalt. V Německu jsou to především zelení, kdo prosazuje myšlenky Světového ekonomického fóra a agendy 2030. Vedou skutečnou ideologickou válku proti vlastnictví automobilů.
No není divu, že jeden z největších sponzorů Světového ekonomického fóra, investor George Soros, dělal a financoval zeleným kampaň. Zatímco v Evropské unii jsou tyto plány krok za krokem důsledně realizovány, v USA probíhá velmi živá diskuze, protože v Americe jsou lidé mnohem více závislí na svých soukromých autech. V USA je rovinatá země, zvláště na středozápadě. Nejbližší soused někdy bydlí na míle daleko. Veřejná doprava není v USA tak rozvinutá jako v Evropě. Pro mnoho Američanů je auto symbolem svobody a nezávislosti. Ale i v Německu soukromé vlastnictví a vlastní auto znamená svobodu a nezávislost. Cokoliv jiného je krokem zpět do dob NDR. A poslední zpráva se týká Bruselu. Korupční skandál v Bruselu pokračuje. Policie prohledala byt dalšího europoslance. Podle zpráv zahraničních médií se Katar snažil například dárky europoslancům ovlivňovat Evropský parlament. V neděli byla zveřejněna zpráva, že došlo k další policejní prohlídce bytu v pořadí již šestého europoslance. Belgická justice vydala zatykače na 4 podezřelé. V rámci korupčního skandálu v Evropském parlamentu byl prohledán byt dalšího europoslance. Jak v neděli oznámilo státní zastupitelství v Bruselu, prohlídka bytu proběhla v sobotu večer. Místo předsedkyně Evropského parlamentu Eva Kaili byla v pátek ve svém bruselském bytě zatčena. Krátce poté byla odvolána z funkce místo předsedkyně Evropského parlamentu. Předsedkyně parlamentu Roberta Metsola odebrala 44-leté Kaili s okamžitou platností všechny pravomoci, povinnosti a úkoly. V rámci vyšetřování korupčního skandálu v Evropském parlamentu byli v pátek v Bruselu spolu s Kailiovou zatčeni další 4 podezřelí. Kailiová byla již v pátek večer vyloučena ze své strany. Panhelénského socialistického hnutí se zkratkou PASOK. Nyní je tato europoslankyně samozřejmě vyšetřována. V neděli vyšlo najevo, že belgická justice vydala zatykače na 4 podezřelé. Cituji, jsou obviněni z účasti ve zločinecké organizaci, praní špinavých peněz a korupce, jak uvedl státní zástupce v Bruselu. Zprvu nebylo jasné, zda je Kailiová jednou z nich. Skupiny v Evropském parlamentu chtějí odložit jednání o zjednodušení vízového režimu. Po zatčení v souvislosti s Katarem, který pořádá mistrovství světa ve fotbale, chce několik frakcí v Evropském parlamentu přerušit plánovaná jednání o zjednodušení vízového režimu pro občany Emirátů v Perském zálivu. My ze Zelených jsme proti tomu, aby Katar v současné situaci získal usnadnění vízového režimu, řekl v sobotu pro agenturu AFP poslanec za Zelené Eric Marquardt. Začátek jednání mezi parlamentem a členskými státy o zjednodušení vízového režimu pro Katar a Kuvajt měl být formálně oznámen v pondělí v Evropském parlamentu. Odpovědný výbor v parlamentu a členské státy se již v zásadě vyslovili proto, aby občané z Kataru a Kuvajtu mohli pobývat v EU až 90 dní bez víza. Marquardt, který je za návrh zákona v parlamentu odpovědný, uvedl, že chce pozastavit zahájení vyjednávání a tím možné usnadnění vízového režimu, dokud nebudou známy další informace o obvinění z korupce. Musíte se ujistit, že do návrhu textu Evropského parlamentu o zjednodušení vízového režimu pro Katar nijak nezasahovali poslanci parlamentu ani zaměstnanci, řekl dále Marquardt. K pozdějšímu jednání vyzvala i levicová skupina a sociální demokraté.
Dokud nebude jasné, v jakém rozsahu katarské peníze proudily, nesmí pro Katar existovat žádné zjednodušení vízového režimu. To uvedl spolupředseda levicové skupiny v Evropském parlamentu Martin Schirdevan z agentury AFP, pro agenturu AFP. No a v tiskové zprávě v pátek skupina sociálních demokratů vyzvala k pozastavení práce na všech dokumentech a hlasování na plenárních zasedáních týkající se států Perského zálivu, zejména usnadnění vízového režimu a plánované návštěvy. Vraťme se zpátky k té kauze, protože při prohlídkách bylo mimo jiné zabaveno 600 tisíc eur. Policie uvedla, že vyšetřování se týkalo podezřelé zločinecké organizace a obvinění z korupce a praní špinavých peněz. Již několik měsíců panuje podezření, že se stát Perského zálivu snaží ovlivňovat politická a ekonomická rozhodnutí Evropského parlamentu. Říká se, že značné částky peněz nebo věcné dary byly rozděleny osobám v parlamentu, které zastávaly politické nebo strategické postavení. Podle belgických žalobců bylo v pátek v případu provedeno 16 prohlídek a 5 lidí zatčeno. Státní zastupitelství neuvedlo, který stát Perského zálivu se údajně snažil ovlivnit parlament. Podle výzkumu deníku Le Soir a časopisu Knack jde o Katarský emirát. Dne 21. listopadu přednesla Kylie v Evropském parlamentu projev o mistrovství světa ve fotbale v Kataru. Sportovní událost v něm označila za důkaz, že sportovní diplomacie může přinést historickou změnu v zemi, jejíž reformy inspirovaly arabský svět. Katar sehrál například průkopnickou roli v oblasti pracovních práv. O vyloučení Kylieové ze strany informoval v pátek šéf strany Nikos Adroulakis. Od roku 2014 je europoslankyní a od roku 2022 je jednou ze 14 místopředsedkyň parlamentu. V letech 2004 až 2007 byla podle životopisu na stránkách parlamentu zpravodajkou a novinářkou, později také PR konzultantkou v Řecku. Belgická policie má podle státního zastupitelství několik měsíců podezření, že se stát Perského zálivu snažil ovlivnit politické a ekonomická rozhodnutí Evropského parlamentu. Říká se, že značné částky peněz nebo věcné dary byly rozděleny osobám v parlamentu, které zastávaly politické nebo strategické postavení. No a mezi respondenty byl i bývalý bývalá europoslankyně. Podle státního zastupitelství bylo při prohlídkách zabaveno 600 tisíc eur v hotovosti a mobilní telefony. Vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv ode mě vše a já se s vámi budu těšit zítra opět naslyšenou.